Dobrý den, jmenuji se Honza Kment a chtěl bych vám představit svoji knížku, kterou jsem nedávno dopsal. Je to kniha o dětství v pražském Karlíně koncem 60. let. Vypráví o všem, co sebou nesla tahle pohnutá doba i tohle nevznešené místo. Ale je to i kniha o tom, jak dětství prožíval každý z nás, jaké otázky si kladl a jaká překvapení mu kladlo do cesty okolí, jak se vyrovnával se společností i s překážkami v sobě. Je trochu humorná, trochu tragická, místy odlehčená, místy zneklidňující. Pokud byste měli zájem si ji touhle cestou předplatit a tím jí vlastně vdechnout život, můžete pokračovat dál na stránce, nebo si také můžete vybrat jiný způsob podpory za jinou odměnu, která se vám bude líbit. A ještě předtím si můžete poslechnout krátkou ukázku z textu. Další ukázky najdete v odkazech na stránce níže. Děkuju. Tehdy ve školní družině, kam chodila 4. A i B, plánovali cestu na Mars a na některé z tajemných objektů Ortova oblaku a pořádali kvůli tomu na klučičím záchodě tajné schůze. Technickou část měl na starosti kluk s brýlemi, co se pořád potutelně usmíval a chodil trochu nahrbený, trochu připomínal cvrčka. Už jako dítě nosil ve škole bílý pracovní plášť, jako nosí výzkumníci v laboratořích, a pořád něco kreslil na malé kousky papíru, tu schéma trasy, tu nákres přistávacího modulu se třemi pavoučími nohami pro měkké dosednutí. Měl v hlavě všechna data a podrobnosti o celé výpravě. Ostatní do té doby ani netušili, zda se Ortův mrak a Mars vůbec nacházejí stejným směrem. Oldřich se o tomhle projektu dověděl trochu se zpožděním. Bál se, že se ani nestihne zbalit, pokud se jim je podaří přemluvit, aby ho vzali sebou. Dost se ošívali, že mají v kabině málo místa, jenom pro 5. S 6. cestujícím prý rozhodně nepočítali. Ukazovali dokonce Oldřichovi i nějaké nákresy lodi a říkali, Američani letěli v měsíci jen ve 3 a úplně to stačilo. Nakonec ale, když nějakou dobu naléhal, rozhodli, že poletí také. Potom měl ovšem Oldřich problém, jak to oznámí mámě. Nemohl jen tak vypadnout na nějaký rok z domova a nic neříct. Hrozně by se trápila, kdyby nevěděla, co s ním je. Bál se, že ho bude odrazovat, že je to příliš nebezpečné. A co když si pomyslí, že je to všechno jenom klukovský výmysl a nebude to brát vážně? Tím by se taky mohlo mnohé zkomplikovat. Taky si lámal hlavu, kde se žene skafandr a tak. Zatím se o nic nestarej, včas ti dáme vědět, usmál se na něj cvrček v bílém plášti chlácholivě.